Ahoj lidi! Pokud chceme do součinu rozložit kvadratický trojčlen, tak vytýkání je na to už krátké. Ukážeme se tedy metodu, která to dokáže. Jdeme na to! Kvadratický trojčlen obecně má podobu výrazu ax na druhou plus bx plus c, kde Ačko, Bčko a, b a c jsou nějaká reálná čísla, přičemž to a nesmí být nula, jo? jinak by se nejednalo o kvadratický trojčlen. My z toho, co jsme se naučili u kvadratických rovnic, pokud jste náhodou neměli, doporučuju se podívat, víme, že ten kvadratický trojčlen se dá rozložit do formy A krát x minus 1 kořen krát x minus druhý kořen. Kořeny jsou obecně čísla, která když dosadím do výrazu, tak bude mít nulovou hodnotu. Když dosadím kořen, sem, tak bude mít nulu. No a když dosadím kořen do jedné z těchto závorek, tak buď tato závorka nebo tato bude nulová, tím pádem celý ten výraz bude taky nula. Jo? Takže tenhle ten převod je v cajku. Tím pádem se ten rozklad kvadratického trojčlena na součin mění na hledání kořenu toho trojčlena. Takže když mám třeba takovýhle výraz, což je kvadratický trojčlen, tak mě bude zajímat, jaké jsou jeho kořeny, protože s pomocí nich já tenhle ten výraz budu moct rozložit do součinu. Kořen je takové číslo, kdy se celý výraz rovná nule. OK, takže řeším tu rovnici. Kořeny kvadratické rovnice se hledají pomocí tohoto vztahu, který je celkem notoricky známý a tady je ta odmocnina, a té říkáme diskriminant. Musím si taky dávat bacha, že A je číslo u x na druhou, B u x a C je to číslo bez xu. Když tady dosadím, tak minus b to je plus 6, pak tady ta odmocnina minus 6 na druhou to je 36, minus 4 krát 2 krát minus 8. To celé lomeno 4. V té odmocnině 4 krát 2 je 8, krát minus 8 je minus 64 a 36 minus minus 64 je 100. Odmocnina ze 100 je 10, No a tím pádem mi vycházejí dva kořeny. 6 plus 10 je 16, děleno 4, to máme 4. A druhý kořen, 6 minus 10, to je minus 4, děleno 4, to máme minus 1. Tím pádem tenhle trojčlen můžu pomocí tohoto vztahu rozložit do podoby a, což je ta dvojka, krát x minus 1 kořen, což je třeba 4, krát x minus druhý kořen x minus minus 1, na to bacha, je ve výsledku x plus 1. No a pokud byste se chtěli přesvědčit o správnosti toho rozkladu, tak to stačí roznásobit. Prvně roznásobím ty závorky, to tady dostanu x na druhou, minus 4x, plus x, minus 4, minus 4x, plus x, to je minus 3x. No a když tuhle tu závorku roznásobím dvěma, tak dostanu tady ten trojčlen na začátku. Tím pádem zase to, co tady provádíme, je pouhá úprava. Já měním podobu tohoto výrazu, ale on ve výsledku je stále stejný. Pojďme na další kvadratický trojčlen. Já bych rád tenhle ten trojčlen zase převedl do součinu. A tady mám tentokrát dvě varianty. Já můžu jít tady tímhletím postupem, anebo si můžu říct, že znám přece vzorec a na druhou plus 2ab plus b na druhou a tady tento vztah je mu nápadně povědomý. Tady Ačko odpovídá X -ku a Bčko odpovídá 9. Takže já už bych si z fleku mohl říct, že já to můžu rozložit do podoby X plus 3, to celé na druhou. Kdybych tohle ale neviděl, není problém, můžu na to jít stále mechanicky. To tedy znamená, a pojedu podle tohoto vztahu, kde mě zajímá, jaké kořeny ten na ten trojčlen má. Řeším tedy rovnici x na druhou plus 6x plus 9 rovná se 0. Kořeny určíme podle tohoto vzorce, kdy teda minus b to je minus 6 plus minus. A 6 na druhou je 36, minus 4 krát 1 krát 9 to je 36. To celé lomeno 2 krát 1, takže 2. 36 minus 36 je 0, takže tady nám ta odmocnina úplně mizí. No a vychází mi, že tady ten kořen je minus 6 lomeno 2, což je minus 3. Tohle je situace takzvaného dvojnásobného kořene. Tím pádem on tady je de facto dvakrát. A když půjdu podle logiky tohoto vztahu, tak Ačko je tu jednička, x minus 1 kořen a zase bacha x minus minus 3, to je x plus 3 krát x minus druhý kořen. Akorát ten druhý kořen je zase ten samý, takže tu píšu x plus 3. No a to se dá zapsat jako x plus 3 to celé na druhou. Ne všechny kvadratické trojčleny, ale do součinu rozložit i jdou. Když se podíváme tady na tento, tak opět půjdeme podle logiky tohoto vztahu a zajímají mě kořeny tohoto trojčlenu. Takže co hledám? Hledám řešení rovnice 3x na druhou minus x plus 7 rovná se 0. Ta rovnice je kvadratická, takže použiju vzorec s diskriminantem. No a minus b to je 1 plus minus b na druhou to je 1 minus 4 krát 3 krát 7. 4 krát 3 je 12 a 12 krát 7 je 84. Tak to celé ještě lomeno 2x3, což je 6. Máme ale problém v tom, že odmocnina má v sobě záporné číslo. 1 minus 84 je minus 83. A v oboru reálných čísel, což tady budeme ještě hodně dlouho pracovat, není možné, aby druhá odmocnina měla pod sebou záporné číslo. Z toho plyne, že takový kořen neexistuje, ta rovnice nemá řešení, a pokud neexistuje kořen, který bych doplnil do tohoto vztahu, tak to znamená, že ani tento výraz, tenhle ten trojčlen, na součin rozložit nejde. Když to tedy v rychlosti zopáknu, tak pokud dostanu kvadratický trojčlen, který chci rozložit do součinu, tak ho rozkládám podle tohoto vztahu, ve kterém důležitou roli hrají kořeny. Protože ten trojčlen je kvadratický, tak řeším kvadratickou rovnici a jakmile ty kořeny najdu, nasázím je do toho vztahu a mám rozloženou. Můžou nastat tři situace. Buď ty kořeny jsou dva, takže to jsou dvě různé závorky, nebo kořen je jeden dvojnásobný, tím pádem to bude jedna závorka na druhou, anebo se taky může stát, že kvadratický trojčlen na součin rozložit vůbec nejde. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ úpravu algebraických výrazů ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Upravujeme tam mocniny, sčítáme, odčítáme, násobíme výrazy. Taky tam procvičíme rozklad výrazu do součinu a hlavně úpravy lomených výrazů. To jsou ty nejtěžší. Jedná se opravdu o základ matiky, který je fajn mít zažitý a věřím, že s tímto videem si ho zažiješ opravdu dobře. Měj se.